Dobrý den, začínají zprávy Plus Jihočeské televize. Stromy rostoucí u Krajnice by měly zmizet od jihočeských silnic. Myslí si to dopravní experti, policisté a silničáři. Po nárazech do stromů umírají i lidé, kteří dopravní nehody nezavinili. Kácet by se mělo například v aleji u Chvalšinské silnice na Českokrumlovsku. Stará alej dlouhá několik kilometrů, která lemuje silnici od Kájova na Chvalšiny, patří k nebezpečným úsekům. Stromy, které rostou v Krajnici, jsou vysázené hustě vedle sebe. Ta alej z našeho pohledu by potřebovala minimálně prokácet. Při selhání řidiče tady neexistuje úniková cesta. V posledních letech se u Chvalšin stalo několik tragických nehod. Stromy by od silnic měly zmizet, myslí si to šéf jihočeské dopravní policie. Samozřejmě je to pevná překážka. Každá pevná překážka prostě je pro ty účastníky silničního provozu a zejména pro řidiče a spolujezdce ve vozidlech velmi nebezpečná. V roce 2014 zemřelo na jihočeských silnicích celkem 68 lidí, o 14 víc než před rokem. Každý pátý případ je náraz do pevné překážky, do stromu, do billboardu, popřípadě do zdi. Jihočeští silničáři žádali o vykácení 228 stromů u Chvalšinské silnice. Chtěli porazit duby a břízy, které mohou být nebezpečné. Rostou totiž v Krajnicích a nepřehledných úsecích. Na každé kácení musíme mít rozhodnutí příslušného úřadu. Nemůžeme kácet tak, jak by se nám zachtělo. Odbor životního prostředí povolil vykácení 60 stromů. Zároveň nařídil náhradní výsadbu 70 nových dřevin. Jenže silničáři by je museli vysadit prakticky na stejných místech, což problém neřeší. Tak ta silnice zaprvé musí být čitelná, musí být bezpečná a ve chvíli, kdy dojde k nějakému pochybení ze strany řidiče, tak by měla být v případě té chyby i odpouštějící. Někteří lidé se ale proti kácení stromů v alejích postavili, a to i u silnic prvních tříd. Například mezi Netřebicemi a Kaplickým nádražím zůstala většina dubů, přestože je to nebezpečný úsek. My jsme kdysi dělali jakousi statistiku asi za 10 let a vycházelo tam, že tam za těch 10 let vyjaslo 10 lidských životů, což je opravdu strašně moc. O kácení ve Chvalšinské aleji se ještě definitivně nerozhodlo. Silničáři letos počítají se zásahem na Prachaticku. Připravujeme kácení ve větším rozsahu u Dolní Vltavice na naší komunikaci třetí třídy. Půjde o rozsah zhruba 40 stromů. Od silnic by měly zmizet jen stromy v Krajnicích a nepřehledných úsecích. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Na kácení stromů u silnic jsou dva pohledy. Část lidí je chrání, druhá naopak tvrdí, že by měly od silnic zmizet. V případě aleje u Chvalšinské silnice je podle policie a silničářů riziko smrtelných nehod vysoké. Stromy rostou u Krajnic jen několik decimetrů od silnice druhé třídy. Duby vysazené před desítkami let dřív zpevňovaly prašné cesty a povozům zajišťovaly stín. Dnes je ale situace jiná. V tuto chvíli ta opodstatněnost těch stromů u těch silnic je téměř nulová. V původní Chvalšinské aleji jsou stromy hustě vedle sebe. Dopravní policisté a silničáři proto navrhují duby prokácet. Zcela určitě by stromy neměly růst v Krajnicích nebo u dopravně důležitých tahů, kdy prostě tvoří pevnou překážku provozu. Stromy u silnic já osobně považuji za velmi nebezpečnou záležitost. Podle rozhodnutí úředníků by tady mohlo padnout 60 stromů. Náhradní výsadba by ale u Chvalšin problém nevyřešila. Stromy by stály znovu u silnice a oddělení svodidly by bezpečnosti nepomohlo. Za svodidly totiž musí být metrová deformační zóna. Silničáři tvrdí, že stromy kácí jen v odůvodněných případech. My kácíme pouze stromy potenciálně nebezpečné. To jsou stromy rostoucí přímo v Krajnicích nebo v křižovatkách či nepřehledných zatáčkách. I když jihočeští silničáři dostanou povolení, stále jsou pod kontrolou. Písek a tamní synagoga se stanou dalším z 6 center židovské kultury v České republice. Je to záměr projektu nazvaného Revitalizace židovských památek. Zajímavý interiér písecké synagogy, který je nyní ukryt pod nánosy špíny a prachu, obnoví díky dotaci Evropské unie. V roce 1995 byla zdevastovaná budova vrácena do vlastnictví židovské obce Praha. O 6 let později byla prohlášena památkou a začala její záchrana. Už jsou tady vlastně restaurátorské práce, které směřovaly k tomu, že se zachraňovaly vlastně původní výmalby, protože se také zatékalo do stropů, takže jsou tady i zajišťovací práce těch omítek. To dělal akademický malíř Václav Špalé. Po mnoha letech díky dotaci Evropské unie mohou práce na restaurování pokračovat. Celková částka, kterou máme přislíbenou, jsme získali, je asi 150 milionů korun a pro píseckou synagogu dohromady, včetně stavby, vybavení expozice, managementu projektu, vychází asi 47 milionů korun. Vybouráním mezi stropů v úrovni ženské galerie a dokončením rekonstrukce krovu a střechy by stavební práce měly začít. Budova se musí odvlhčit, vybudován bude zničený svatostánek a zazděna průmyslová vrata. Položit se také musí nová dlažba a pokračovat se bude v obnovení původní výmalby.
Byla zahájeno výběrové řízení nebo veřejná zakázka na generální dodavatele staveb. Je to poměrně náročné, protože ty práce se musí stavit, vlastně stihnout v letošním roce a předpokládáme, že práce bychom zahajovali už v březnu, pokud všechno půjde podle plánu. V budoucnu by se synagoga mohla stát opět kulturním centrem Písku i okolí. Sloužit bude koncertům, výstavám nebo besedám přibližující židovskou kulturu. My jsme rádi i po té rekonstrukci, jak si pracovali s veřejností, ať už ve sféře osvěty, protože je tady spoustu židovských památek i židovských osobností, které patří k Písku. Můžeme jmenovat například Richarda Weinera, básníka a spisovatele, ale také třeba zajímavý příběh Kamily Šteslové a jejího vlastně milého, můžu říct, Leoše Janáčka, který jsem zajížděl za ní. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Stát, město a majitel do nejnutnější záchrany synagogy za posledních 7 let investovali kolem 600 tisíc korun. V roce 2004 byly provedeny základní záchranné práce týkající se opravy střešního pláště a krovu a byl proveden restaurátorský průzkum. Další práce na obnově by měly začít už na jaře tohoto roku. Čím se musí začít, je určitě toto přestropení v úrovni ženské galerie. A určitě půjde o dokončení rekonstrukce střechy objektu, odvlhčení budovy, oprava vlastně vnějšího pláště, ta fasáda vypadá pěkně, ale jsou tam nějaké poruchy a vlastně kompletní řešení interiéru jako restaurátorskou obnovou, to znamená, že kromě teda výmalby a doplnění špatných odmítek, doplnění dlažby, tak hlavní to, co vlastně dělá synagogou, je obnova svatostánku, neboli Arnu HaKodeš. První premiérou v novém roce v Jihočeském divadle byla inscenace komedie Bohumila Hrabala Bambíny de Praga, kterou Činohra uvádí ke stému výročí autorova narození. Rozsáhlá Hrabalova povídka je známa i z filmového zpracování. Pod názvem Andělské oči natočil v roce 1993 režisér Dušan Klein. Diváci mohli vidět při páteční premiéře v Jihočeském divadle. Trojice sympatických podvodničků využívá napjaté atmosféry roku 1947, kdy rostou obavy z likvidace drobných živnostníků a nabízí ustrašeným holičům, drogistům a řezníkům své pojištění opora ve stáří. Své řady rozšíří o okouzlujícího mladíka s andělskýma očima a nestačí se divit. Já hraju Bucifala Františka, takovýho kluka, který se dostane do party podvodníků, pojišťováků, kteří tahají lidem peníze z kapsy na penzi, která asi pravděpodobně neexistuje a oni se tak jakoby združí a jim spolu dobře a netuší, že ten největší podvod na ty podvodničky se teprve chystá. Režie divadelní inscenace se ujal ostravský režisér Januš Klimša, který s činoherním souborem spolupracuje už podruhé. Hru podle Bohumila Hrabala pojal bez jakéhokoliv výtvarna a dekorací, tak aby divák zapojil svou fantazii jako při čtení Hrabalovy prózy. Všechno se to odehrává v podstatě na prázdném jevišti, takže nějakým způsobem supluje to, co proze vlastní, a to je to, že každý divák si musí dotvářet jakoby ten příběh ve své hlavě. Hra je vděčnou příležitostí pro herce, kteří odkrývají příběh o lidech z periferie. Tak to já mám určit. Raní olány. To když se na šlachtě porazí první prase. Přinesu prázdnou bandasku odmíka. Uříznu z prasete kousek srdce, kousíček jater, trošku bocinko, oštáhne páčko. Do rolí třech podvodníčků obsadil režisér hostujícího Martina Hrušku a Ondřeje Veselého a novou tvář činohry Reného Šmotka. Přicházel jsem do Českobodějovického divadla s jakousi obavou, jestli to vyjde, jak mě ti kolegové přijmou a co, jestli člověk zapadne a nebo co. Začala se zkoušet vlastně v Jámě Lvové s Janou Kališovou. No a myslím si, že tam se to jako asi nějak jako rozvinulo tak, že by to mohlo být krásné pro obě dvě strany. Andělské oči natočil v roce 1993 režisér Dušan Klein. Sympatický mladík s andělskýma očima Jiří Suchý filmovou verzi ještě neviděl. A pustím si po premiéře, abych se nenechal ovlivnit, protože jdeme asi pravděpodobně úplně jinou cestou, tak aby mě tam nelezly nějaké věci z té filmové adaptace, protože to někdy může být velmi zavádějící. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize.
Před rokem se ve Frimburku u Lipna otevřelo Centrum integrovaného záchranného systému. Záchranná služba získala nové zázemí a stanoviště. Zkrátily se dojezdové vzdálenosti a časy. V únoru se otevře další základna záchranky, tentokrát v Kunžaku. Ten leží na trase z Jindřichova Hradce do Dačic. K pacientům tak pomoc dorazí rychleji. V Kunžaku by měla sloužit zdravotnická posádka bez lékaře. Českobudějovické hokejové hale bude nad ledem opět multifunkční kostka. Budějovická radnice chce do Budvar arény koupit nové zařízení za více než 5 milionů korun. Fanoušci Motoru tak budou moci sledovat opakované záběry důležitých akcí. Původní kostku si do Hradce Králové odvezl po přestěhování klubu Mountfield. Ve Studiu Z vám dnes představíme fotografa a vydavatele Milana Bindera. Vydal řadu srovnávacích knih o českých Budějovicích, ať už jsou to technické památky, zaniklé hospody, věže a věžičky, nebo titul Když století městem proletí. Milan Binder ve Studiu Z už za chvíli. Svatební šaty, prsteny, kytice, svatební oznámení, dekorace, agentury, svatební cesty, hotely a především slavnostně nazdobené stoly na svatební hostinu. To byly hlavní témata třetího ročníku svatebního veletrhu, který se konal v sobotu na českobudějovickém výstavišti. Na veletrh přišly desítky zamilovaných párů, které v nejbližších měsících plánují svatbu. Tak svatbu plánujeme na červen a chtěli bychom nasbírat inspiraci ohledně šatů, prstýnků, prostě celkově. Právě protože uvažujeme o svatbě, tak jsme se přišli podívat. Návštěvníci veletrhu viděli i módní přehlídku svatebních šatů a účesů. Dále je to k vidění i propůjčený historický autobus dopravního podniku města České Budějovice, model Škoda RTA. A samozřejmě zase zde máme nejdelší svatební vůz značky Rolls-Royce, ale i jiné. O tom, že nevěsty berou svatbu opravdu vážně, přesvědčila organizátory veletrhu i žena, která přišla 2,5 hodiny před otevřením pavilonu. A protože byla první návštěvnicí, dostala například svatební dort, bižuterii, kosmetiku a slevové poukázky. Přišla celá zmrzlá, ale radost dárku opravdu měla. Ženy, které plánují svatbu, si sobotní atmosféru na svatebním veletrhu užívaly. Viděly i nejnovější svatební trendy a nechyběla ani ochutnávka svatebního cukroví. Veletrhu se zúčastnili i profesionální dodavatelé z více jak 30 oborů. Kreativní návrháři, make-up artisté i vizážisté. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Ze zpráv plus Jihočeské televize je to vše. Přeji vám hezký zbytek dne. Kaplická střední škola nabízí studium na gymnáziu, obchodní akademii se zaměřením na logistiku a ekonomiku dopravy a učňovské obory. Přijďte se k nám podívat na den otevřených dveří 7. února od 9 hodin www.gukaplice.cz. Autohák v Táboře nabízí širokou modelovou řadu vozů Hyundai ve špičkové kvalitě, kompletní zázemí, pojištění a záruky. Bohaté výbavy za neodolatelné ceny. Autohák, Soběslavská ulice, Tábor. Potřebujete taxi? Volejte 14 014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Ukončujete základní školu? Chcete dál kvalitně studovat s následným uplatněním v životě? Právě pro vás je tady Střední odborná škola veterinární, mechanizační a zahradnická a jazyková škola s právem státní jazykové zkoušky, kde jsou pro vás připraveny obory. Zemědělská mechanizace a služby s novým zaměřením výpočetní a dopravní technika, veterinářství, rostlinolékařství a zahradnictví. Najdete nás na Rudolfovské ulici v Českých Budějovicích. Thank you.
Studia Z přijal dnes pozvání regionální historik, také fotograf a vydavatel pan Milan Binder. Vy jste velmi aktivní člověk a milovník Českých Budějovic. Narodil jste se tady? Já jsem se narodil v Českých Budějovicích a to srdíčko mi tak trošku tluče pro ty Budějovice a miluju jednak historii, všechno, co se týká Budějovic. Vy vydáváte knížky o Českých Budějovicích. Kdy vás to napadlo? Která byla první? Ta historie je docela taková trnitá, než jsem k tomu přišel. Já jsem vlastně od mládí sbíral různé předměty a nálepky, já nevím, tím jsem začínal, protože kdysi se za sběr dostávaly nálepky, tak jsem to začal tímhle sbírat. Pak jsem přešel k sběratelství dalších věcí. No a vlastně skončilo to u toho, že jsme s tátou sbírali vyloženě Budějovice, všechny relikvie a hlavně pohlednice Budějovic. No a táta pak náhle umřel, takže já jsem chtěl nějak tu sbírku ukázat lidem. Takže to byl takový prvopočátek a začal se vymýšlet jak. A kamarád mi jednou povídá, tak nafoť, mě zajímalo teda vždycky jít na to místo a podívat se, jak ty Budějce vypadaly dřív, jak vypadají teď. No a kamarád mi jednou říká, tak to zkus nafotit. Tenkrát začínali digitály, koupil jsem první digitál a začal jsem to fotit. A to je vlastně prvopočátek všeho, co dneska dělám. Mm-hmm. Kolik těch knížek už jste vydal a jak se alespoň některé z nich jmenují? Vydal jsem 16 knih, ale já vždycky říkám 16 knih a bych měl říct 16 titulů. Protože ono dneska si může vydat knihu každej pomalu, ale udělá ji v jednom, ve dvou výtiscích. Takže já mám 16 titulů knih a abych se trošku na dnešek připravil, tak jsem si spočítal, že těch knížek dneska mám 38 650 kusů vydaných. Mm-hmm. Což teda, když jsem spočítal průměrnou sílu knížky 1,5 cm, tak kdyby se položili na sebe, tak ten sloupec by byl velký 580 metrů. Což, když jsem to vztahnul k Budějovicím zase, protože to je tak, tak by to byla 8x černá věž, ale ne po ochos, ale až po špičku. To je tady úctyhodná délka už. No samotně mě to zaskočilo, teda, když jsem to včera večer spočítal. No. Vy srovnáváte minulost a současnost. Co vyhrává? U mě jednoznačně minulost. Asi tak já jsem se na to zkoušel tak zamyslet a vypadá to, že nějakých 85% je hezčí to minulý než to současný, což teda není až tak kladný, ale i ten kousek, co je hezčí, je hezký. No. Jak dlouho vám trvá, než jedna taková kniha vznikne? To asi není úplně jen tak sehnat všechny potřebné informace. Ono, to je docela takový složitý. Jednak téma, ale témat já mám hrozně moc, takže témat já mám na léta dopředu. A to byly například zaniklé hospůdky? Zaniklé hospody bylo velice zajímavé téma, hlavně dobře přijaté veřejností, protože každý Budějčák je znalec hospod, to je daný tady u nás. No. Pak to byly technické památky? Technické památky je zatím jedna z posledních velkých knih mojich. Já teda spolupracuju samozřejmě, protože už to sám bych to neobsáhl, takže spolupracuju s Janem Šinkem, který mi píše texty. A na téhle knize jsem spolupracoval s Danielem Kovářem, což je ředitel archivu. Takže se nám dělalo tak příjemně, je to vždycky velká radost vydat knihu. No. A jaký je zájem čtenářů Budějčáků? Budějčáci jsou velcí patrioti a na tom je všechno postaven. Dneska všeobecně zájem o knihy ustupuje, těžko se prosazují vydavatele a tak, ale já tím, že dělám knihy o Budějovicích, tak pořád to funguje. I když samozřejmě už to není takový, jako to bývalo dřív, ale pořád ten náklad 3000 na ty Budějovice se dá vyprodat a je to moc milá věc. A řekněte, proč to všechno děláte? Co je cílem tohoto vašeho snažení? No, proč to dělám? Mě to hlavně baví. Jako člověk, když dělá něco, co ho baví, tak je to úplně suprová věc. A chtěl jsem, když si mi někdo řekl, že já teda tvrdím vždycky, že Budějčáci jsou patrioti, že mají ten patriotismus v sobě. A někdo mi řekl, že k tomu patriotismu jsem já hodně přispěl. A to mě jako tak hrozně moc těší, že já vlastně z těch Budějčáků dělám patrioty, protože oni, ty moje knihy, když je to srovnávací kniha stará nová, tak o tu mají zájem jednak ty starší, kteří v tom hledají tu historii, co prožili, jak to bylo, ale ty mladí zase v tom hledají to, jak to tady vypadalo, takže ona je to knížka, která má hrozně široký záběr. A jak to všechno stíháte? Vy jste ještě donedávna pracoval na plný úvazek někde jinde a tohle byl jen koníček. Dá se to stihnout? Pomáhá vám rodina nějak? No, rodina mi pomáhá hlavně tolerancí.
ono to víc nejde. Já teda jsem takový noční pták, takže dělám hodně do noci. Letos jsem konečně udělal ten krok, že jsem šel na volnou nohu, protože už se to nedalo stíhat všechno, takže těším se, že to bude mít teďka lepší takovej, no ono to bude pořád stejně, ale budu na to mít víc času a aspoň se vyspím. A co jste původní profesí? Já jsem elektrikář původní profesí, já jsem dělal na dráze leta, takže to je taková, mám k dráze vztah teda. No. A tohle už všechno jste dosáhl sám, už jste se sám učil, získával další a další informace, vědomosti, dovednosti. No tak nějaký kurzy byly takový, abych měl nějaký vzdělání trošku, ale jinak víceméně je to můj počin. Ono to ještě teda vygradovalo v to, že já mám ateliér a fotím ještě ateliérovou fotku. K tomu jsem se dostal tak nějak, protože jak člověk fotí stavby, tak si potřebuje odpočinout trošku od těch staveb. A já rád povídám s lidma, takže když pak přijde někdo do ateliéru a popovídáme a k tomu třeba i něco popijem, že nalíčí, já říkám, je to takový rodinný ateliérek, kde se lidi nebojí ukázat to, co v nich je, a ty fotky jsou pak takový milý, že to není strojená věc. A kdo nejčastěji chodí do vašeho ateliéru? Malé děti, mladí, starší? On je ta škála je široká samozřejmě, ale v poslední době nejvíc fotíme těhotné ženy. To je taková, ty těhulky, je to taková moda a myslím si, že moc tomu fandím, je to pěkný zachovat si, jak to bylo. Oni pak zase přijdou s mimčem a přijdou s rodinou, takže to má takovou návaznost, ale těch těhotných je opravdu hodně. Co všechno ještě stíháte, kromě těch činností, o kterých jsme už mluvili? Ono toho moc není, teda asi by vám to vysvětlila moje žena, moje hromady doma, který nemám šanci rozebrat, rozstřídit, ale vlastně zabírá mi to všechen čas a dostal jsem se dneska do stádia, kdy vlastně mě spousta lidí nosí materiály o Budějovicích, nosí mi pohlednice i relikvie budějovický, protože říkají, hejte, děti o to nemají zájem, vnoučata, než aby se to vyhodilo. Já jsem na tom docela lpěl. Já vím, že u vás to jednou najde uplatnění, takže funguje i tato věc, že ty lidi jsou rádi. Ono jak dneska není jako takový budějovický muzeum, který by se zabývalo vyloženě Budějcema, tak trošku ho já tak nějak nahrazuju, že ty lidi jdou za mnou a nosí mi tyhle věci, což je zase hrozně milý. To je příjemné, když ty informace za vámi sami přijdou. A kde ještě je scháníte, když potřebujete do knížky? No tak to já už mám toho Šinka, který leží v tom archivu a čte jednu věc za druhou, na což já nemám čas. A ten Dan Kovářů taky archivář, že jo? Takže ty informace jsou od nich a na mě je spíš ta obrazová část, to znamená historické pohlednice, současnost. No a samozřejmě, když dělám nějaké srovnání, tak se snažím, aby bylo přesný, abych našel přesně to místo, kde fotograf před 100 lety stál, jaký měl objektiv, abych přesně našel to, a to je to, co mě nehorázně baví, to je ono. Ještě máte takovou specialitu, takové ty měňavé fotografie. Vydal jsem sérii pohlednic a pak mě napadlo teda udělat to, co bývalo dřív, takový ty fotografie, že ji nahnete, on se změní obrázek, a udělat tam stará nová. Takže pohlednici nahnete, je tam stav před 100 lety a současný. A jak to sedí přesně, tak je to dobrá věc ke studiu a lidem se to moc líbí. Já z vás mám, pane Bindere, takový hřejivý pocit, že jste tedy opravdu patriot a vlastenec. Nosí se to ještě dneska? Já pořád si myslím, že se to nosí, a pořád si myslím, že jinde v republice bychom nenašli tolik patriotů jako v Budějovicích. Díky vám, o tom už jsme mluvili. A teď úplně poslední otázka. Nechci říct úplně díky mně, ale ten patriotismus tu je leta a ty lidi jsou na to město hrdí. Poslední otázka. Co byste popřál městu České Budějovice a jeho občanům? Tak městu bych popřál, aby zkvétalo dál tak, jak teď. To nemyslím si, že je to špatně, to, co se tu děje, že je to pěkný. A občanům bych popřál, aby když běhají tím městem a chvátají někam, aby přibrzdili a zvedli hlavu, a nejenom na zastávce autobusu, ale třeba i jinde, a podívali se, jakou krásu máme kolem sebe, a užili si to. Pan Milan Binder ve Studiu Z. Hezký den, opět vás vítám u vysílání Jihočeské televize a u tipů pro volný čas.
Máte doma talentovaného školáka? Pak ho určitě přihlašte do anketní soutěže Talent Jihočeského kraje, kterou pravidelně pořádá Českobudějovický dům dětí a mládeže. Soutěž je určena pro jednotlivce ve věku od 10 do 19 let a soutěží se v kategorii humanitní, přírodovědné, technické, umělecké, sportovní a také v kategorii všestranný talent. Uzávěrka přihlášek je už 23. ledna. A slavnostní vyhlášení těch nejlepších školáků pak proběhne 24. února na půdě Jihočeské komorní filharmonie. Jedinečné betlémy jsou až do konce ledna k vidění v Třeboňském pivovaru. Ve výjimečných prostorách bývalé sladovny můžete obdivovat stoleté betlémy z dílny příbramských betlémářů. Do Jihočeské Třeboně se tato nádherná díla vracejí po dlouhých 20 letech. Uchvátil vás australský domorodý nástroj didgerida? Pak si nenechte 13. února ujít originální koncert v Českobudějovické fabrice. V 8:30 večer přijede Ondřej Smejkal, který patří mezi nejlepší hráče na světě. Hra na tento hudební nástroj v jeho podání dělá z obyčejné děravé větve malý komorní orchestr. Navíc Ondřeje doprovodí na bicí nástroje Pavel Plánka. Z pozvánky za zábavou je to pro tuto chvíli vše. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího vysílání Jihočeské televize. Na viděnou. Nevíte, kam vyrazit s přáteli, rodinou, skupinou či obchodními partnery za zábavou? Přijďte k nám! U nás se můžete odreagovat, pobavit, vyřádit nebo si jen popovídat u kávy či drinku. Laser Arena Písek. Obchodní akademie, střední odborná škola a střední odborné učiliště Třeboň nabízí studium v ekonomických, technických, uměleckých oborech a v oborech služeb i v nástavbovém studiu. Materiální i personální vybavenost pro všechny obory. Nabízíme ubytování i celodenní stravování a v rámci četných exkurzí a výletů využíváme vlastní autobus. Více na www.sostřeboň.cz. Nově půjčovna lešení a párty stanů. Půjčíme, přivezeme, postavíme. Půjčovna lešení až 3000 metrů čtverečních. Montujeme po celé České republice. Slavíte? Využijte naší půjčovny. Prémiového párty stanu 3x8 metrů, včetně 3 pivních setů. To vše nově ve stavebninách Třeboň. Podlahy Zeus. Poradíme, připravíme, položíme. Podlahy Zeus. Poradíme s výběrem podlahové krytiny a s technickým řešením. Připravíme cenové nabídky, zaměření, vyrovnání podkladu. Položíme plovoucí podlahy, vinily, PVC, masivní podlahy. To vše na www.podlahyzeus.cz. Střední odborná škola elektrotechnická, Centrum odborné přípravy Hluboká nad Vltavou, nabízí široké uplatnění v oboru elektronika, energetika a výpočetní technika. Více na www.sosehl.cz. Jsme rádi, že největší obchodní centrum v jižních Čechách můžeme prezentovat v Jihočeské televizi. Právě díky spolupráci s Jihočeskou televizí můžeme všechny Jihočechy vždy rychle a efektivně informovat o novinkách v IGI centru a o akcích, které chystáme. A vysoká návštěvnost IGI je důkazem toho, že tato spolupráce funguje na jedničku. Chtěli jsme divákům Jihočeské televize říci o výhodách lyžování na Šternštajnu. Musím uznat, že tato reklama zafungovala báječně a mohu ji vřele doporučit. S Jihočeskou televizí jsme navázali spolupráci před 2 lety a důvodem bylo, aby jsme byli vidět v celém regionu. Do budoucna spolupracovat budeme, jelikož tady ta přízeň zákazníků, který si nás oslovil přes Jihočeskou televizi, ta je pro nás kladná. Jihočeská televize. Jsme televize vašeho kraje.